Hned při první vycházce k moři jsme sešli až na pláž, abychom Elzu představili Indickému oceánu. Zprvu byla vyvedena z míry hukotem a nárazy vln i chutí vody. A snad i diváky, které jsme přilákali a kteří se drželi v uctivé vzdálenosti. Ale brzy nabyla vrchu její vrozená zvědavost a strašně se jí to líbilo. Se s radostí do každé hry, kterou Jiří vymyslel. Pro vodní polo projevila talent, jaký jsme nikdy netušili. Byly to nádherné prázdniny. Až jednoho odpoledne přiběhl na pláž udýchaný Nuru a sdělil mi, že Jiřímu je moc špatně. Běžela jsem do tábora. Dejte mi tiše, milouky. Tiše, uklidněte se. Joy, Joy. Jiří. Ach, Joy. Jiří, uklidni se, Jiří, no. On se uklidní. Uklidni se, Jiří, ne. Uklidni se. Ne. No, hezky lež. Zůstaň klidný. Ne. Víte, medicína může být moc dobrá, ale moc medicíny je moc špatné. A on si vzal moc. A moc brzy začal chodit. Mohl dokonce umřít, víte? Vlastně se divím, že neumřel. Začal se hýbat moc brzy. Moc brzy. Je asi moc prudký, vidíte? Ano. Je to prudký, bláznivý kluk. Bude se muset naučit poslouchat. Moc pohybu? Ne, ne. Teď musí ležet a pak mu bude dobře. Dám na něho pozor. I Elza na něho dá pozor, je to skvělý hlídací pes. Dobře, já vám rozumím, tak s bohem. A děkujeme vám. Mnoho štěstí. Ty můj prudký blázní chlapče. Jako každé prázdniny, i ty naše skončily moc brzy. Byly poslední, které jsme strávili společně. Blížila se doba, kdy se naše životy měly změnit navždy. Elza už dospěla docela. Přišel její čas a mohla mít svá vlastní mláďata. A začala si uvědomovat, že je i jiný život než ten, který jsme žili spolu. No.
O něco později to začalo. V pořádku? Promiňte, tu věci znám. Jsem její přítel. Určitě nic není. Určitě. Ona i její přítel Nuru nás dokonce přivítali a pak šli s námi dál. Naštěstí jsem zahlédl její obojek, jinak by byla prvním úlovkem našeho pana Watsona. No, promiňte, paní Adamsonová, já to nevěděl. To víte, člověk hned tak nevidí sedět na stromě lvici. To máte pravdu. Teď tady hledáme především slony. Co bych za to dal, kdybych tady dostal slona? No, slony tu taky máme, ale ne na střílení. No, tomu nerozumím. Chodí sem každý rok na kapustu a na kukuřici, které mají rádi, a chovají se celkem dobře. Hrozně se líbí Elze, bohužel. Teď právě je sezóna slonů. O, opravdu? Myslíte, že nějaké uvidíme? Doufám, že ano. Elza si hraje se slony. Moc slonů. Ne. Promiňte, pojďte taky, chcete-li je vidět. Jdeme. Výborně. Ale pamatujte, že se jdeme jenom dívat. Střílet jenom v případě nutnosti, ano? Já vím. Jdeme. Dozadu. Tady je víc místa. Jedem. Krátce na to, když jsme projížděli vesnicí, viděli jsme výsledek Elzy na žertování se slony. Při vší té spoušti jsme s velkým ulehčením zjistili, že nikdo nebyl raněn. Jen jsem se děsila pomyšlení, jestli Elzu nerozdupal některý rozuřený slon. A pak jsme ji zahlédli. Přešťastnou, že si vede domů dvouletou sloní kamarádku.